Propuštěným pracovníkům ze zavíraných podniků pomáhejte všem stejně, bez ohledu na odvětví. Vzkaz, který dnes vyslalo vedení odborového svazu KOVO vládě. Pomoc jedné vybrané firmě je podle předáků nejsilnějšího odborového svazu diskriminační. Státní podporu si podle něj zaslouží všichni zaměstnanci, nejenom ti z OKD. Nejsou ale horníci přeci jen výjimečný případ, který si zaslouží větší ochranu ze strany státu. Zeptáme se. Naším hostem je předseda odborového svazu KOVO Jaroslav Souček. Dobrý večer. Dobrý večer. Pane předsedo, takže ministři, když zdůrazňují, že zmíněná podpora by měla být naprosto ojedinělá právě s ohledem na specifika tohoto oboru, to tedy je podle vás zavádějící argument? Myslíme si, že pomoc by neměla přijít jenom pro ty podniky a odvětví, které hodně hlasitě mluví a jsou nepříjemní. My odboráři v KOVO průmyslu jsme dlouho mlčeli. Dlouhá léta žádáme po vládách České republiky náhrady za důchodové kategorie, které byly vládou České republiky slíbeny už v roce 1992. Tak, aby lidé, kteří pracují v těžkých profesích a jsou po celý svůj pracovní život vystaveni karcinogenům, aby mohli odejít do předčasného důchodu, a to bez doživotních sankcí na výši jejich důchodu. Dnes máme v KOVO průmyslu stále více firem, které jsou ohroženy ztrátou pracovních míst právě v důsledku restrukturalizací a také sankcím Evropské unie vůči Rusku. Abych řekl příklad, tak v autovém průmyslu je to například Motor Palí Hlava, nebo na Olomoucku ZKL Hanušovice. Ano, pardon, že vám do toho skáču, ale má stát kapacity na to pomáhat právě všem takto propuštěným zaměstnancům? No, já si myslím, že stát, pokud chce pomáhat, tak by měl tu pomoc rozdělit rovnoměrně a neměl by preferovat pouze jednu soukromou firmu. To je, myslím, názor odborového svazu KOVO. A jak podle vás by tedy to rovnoměrné rozdělení mělo pomoci? To znamená, že by se ubralo na těch příspěvcích pro ty horníky z OKD a přesunulo by se to někam jinam? Nebo jak byste si to představoval? Já si to představuji tak, že vláda, která něco zapříčiní, tak by také vše měla řešit, to, co zapříčiní. A musím říct, že zaměstnanci těch firm, které dneska přicházejí o práci i v rámci KOVO průmyslu, nejenom v rámci hornictví, tak by k nim mělo být přistupováno stejně minimálně v oblasti důchodu. A tomu tak bohužel dnes není. Když už to není v oblasti důchodů, tak také žádáme v novele zákoníku práce, aby se zvýšilo zákonné odstupné pro zaměstnance, které jsou propouštěni v rámci důsledku restrukturalizací. Vláda to nechce, odkazuje nás na dohodu se zaměstnavateli a já neznám příliš zaměstnavatelů, kteří by byli ochotni zvýšit odstupné při výhazovu zaměstnance z práce nad zákonné odstupné. Takže pro nás jedinou šancí je, že žádáme vyšší odstupné do zákona. A vy jste tu výzvu nějakým způsobem i diskutovali s Českomoravskou konfederací odborových svazů, s jejím vedením, protože ona velmi bojovala právě za pomoc pro horníky u vlády. KOVO je členem Českomoravské konfederace odborových svazů, tak máte nějakou reakci od nich? Tak my toto prosazujeme dlouhodobě i v rámci Českomoravské konfederace. To, o čem jsem hovořil, prosazování náhrady důchodových kategorií, aby se zvýšilo v zákoníku práce zákonné odstupné, to je dlouhodobý cíl i Českomoravské konfederace odborových svazů. Je samozřejmě otázkou vlády, zda vyslyší přání svých občanů, zaměstnanců, anebo jestli bude spíš dávat na přání zaměstnavatelů, kteří údajně jsou těmi jedinými, kteří dávají lidem práci a tvoří hodnoty. My si to nemyslíme, myslíme, že to jsou především zaměstnanci, kteří tu hodnotu vytváří. Pane předsedo, pokud vás vláda nevyslyší, co bude dál? Jaké budou vaše další kroky? Samozřejmě to nechci předjímat, ale rozhodně už se ale nějaký plán B asi máte? Plány samozřejmě máme, ale já bych je nerad sděloval přes média, promiňte. Ale bude to tedy, že nějaké kroky podniknete, abychom to uzavřeli? Celé určitě. Naším hostem byl předseda odborového svazu KOVO Jaroslav Souček. Děkujeme. Naslyšenou. Naslyšenou.